Ahoj tenisoví fanoušci, zdravím vás z Prostějova, z areálu místního tenisového klubu, kde se během víkendu uskuteční zápas mezi českou fedcupovou reprezentací a Kanadou. Dominanty celého areálu nám ukázala přímo Lucka Šafářová. Lucko, vy jste tady začínala v 9 letech, pokud vím. Kde, bylo to někde tady přesně, bylo to tady na těch kurtech někde? Tak přesně tady v tom areálu, přesně na tomto místě. Tenkrát to tady nevypadalo jak teď. Tady jak jsou tyhle dva kurty, tak byly 3 kurty bez tribun. Pak z toho udělali takový 2 majestátnější kurty. Jinak to tady vypadá pořád podobně. V zimě jsme hrávali vlastně v bublině, tam bývalo tak 10-12 stupňů, tam jsme mrzli. V létě to je jediný tvrdý kurt, který tady býval v areálu. Tam se bylo 40 stupňů, takže jsme trošku trpěli vedrem. Byť bývala jsem tady na domečku jsme tomu říkali, který teda přestavili, dřív tam jsme měli jenom jednu společnou koupelnu a záchod, teďka už tam myslím, že každý pokoj má svoji sociálku, takže celá tahle budova zelená tady vůbec nebývala a myslím si, že se z toho vybudoval krásný areál, včetně centrálního dvorce, na kterým hrajeme Fed Cup, takže těch vzpomínek tady je spousta a některé jsou útrpné, když byly tréninky, samozřejmě někdy se mě chtělo, někdy se mě nechtělo, ale většinou to tady bylo strašně fajn. Takže pan Tejko říkal, že jste někdy běhávali? Běhávali jsme vždycky, rozcvičku jsme mývali, že jsme běhali podél Hloučely, což je ta říčka tady, co teče. Záleželo kam, buď jsme běhávali jenom ke koním, který jsou hned tady kousek, anebo se běhávalo ještě dál, tam se dá běžet hodně daleko, takže výběhy tam byly, anebo i kondice jsme tam dělávali, protože tam je taková lesní cesta, takže to byl měkčí terén. A ten hotel tak býval? Nebo? Hotel býval, to už tady bylo, nebyly ty nové budovy tam, kde je teďka fitko a rehabilitace, stejně tak tady ta nová sportovní hala tam nebývala. Takže to, no. Na hotelu jsme nikdy nebydlela, vždycky jsme bydleli tady na Poďkových. Fedcupová baráž startuje nad Prostějovském centerkurtu už v sobotu v 13:30.